Jo, je tady fakt zima. Já vás zdravím. Vítám vás na úplném dně airsoftového pekla, kde máte prázdnýho kalacha za 5 vteřin. Tu chodbu vy vymeče, by z vás byly sračky, vole! V podstatě každý akční hrdina. Co ty víš o válce? Byl jsi nějaký? Tak to myslím. A jak už jste z videa mohli vydedukovat, budeme se bavit o tomhle, ale ne o téhle airsoftové replice, ale o tom, respektive, co dostala za upgrade. Zpočátku bych chtěl na rovinu říct jednu věc, že klikra jsem dostal od Perunu zadarmo. Napsal jsem si od něj, původně jsem ho chtěl od Perunu koupit. Perun, vzhledem k tomu, že je to podle mě velice jako k hráčům vstřícná firma, tak se rozhodli, že mi ho prostě pošlou zadarmo. Takže toliko k Perunu. Jinak nejsem za tu recenzi placený. Asi tak. Pár věcí na objasnění, co se týká v podstatě toho popisu té součástky a toho, že jsou venku nějaký videa, který plácají nějaký úplný nesmysly. Perun Clicker v podstatě simuluje odpor spouště, jako mají ostré střelné zbraně. Jo, proto když, abyste to viděli tím palcem, namáčknu Clicker a v podstatě tohle mi simuluje chod spouště s odporem spouště a s resetem. První věc, kterou bych rád řekl, je to, že venku je spousta videí ohledně Clickeru, které jsou třeba už rok starý, a ty videa interpretují některé pojmy, které jsou úplně špatně. Hnedka vám řeknu jaký. Jak jste mohli vidět, tak v některých videích se můžete dozvědět to, že Perun Clicker simuluje zeď. Já bych rád všem teďka řekl, že pojem zeď ve střeleckém slangu neexistuje. Podle mě došlo k nějakému problému během překladu z polštiny do angličtiny, do češtiny a pojem zeď prostě je něco, co se nepoužívá. Používá se mrtvý chod, to je tohle, což máte třeba u starých pistolí nebo u některých systémů, který používají double action. A pak máte začátek chodu spouště, to je kdy cítím palcem už ten odpor. A tohle celý, když to cvakne, ten pohyb, to je chod spouště. Tady vzadu, to je konec chodu spouště. Tohle není zeď. Kdyby to tak bylo, tak když vezmu AEGčko bez klikru a zmáčknu tu spoušť úplně dozadu, tak bych řekl, že to má taky zeď, ne? Nepřijde vám to trošku jako nesmysl? Mě teda jo. Čili, že Perun simuluje odpor spouště. Ono simuluje docela dobře, jsou tam v podstatě dvě pružinky. Teďka vám tady prostřihnu nějaký video z instalace. Ty pružinky i ten chod té spouště se dá nějakým způsobem nastavit, což je super. Já za to určitě tu kreativitu cením. Je to rozhodně podle mě lepší oproti tomu systému, co má Jeff, kdy v podstatě vymysleli jen nějakou dobře naohýbanou pružinku, která se strčí do gearboxu. Jasně, ta pružinka je levnější, Clicker prostě je trošku, řekl bych, komplikovanější zařízení, ale zase na druhou stranu ten Clicker funguje prostě líp a líp simuluje ten odpor té spouště. Ze střeleckého hlediska bych řekl, že ta simulace je spíš na úrovni nějaký devítkový karabiny. Rozhodně se to nedá srovnat se simulací základní AR-kový spouště. To prostě ne. A v podstatě nic víc k tomu Perunu asi není třeba říct. Dělá to, co má, nějakým způsobem ten chod té spouště je nastavitelný, že se tomu říká jinak než zeď, jsem vám už tady řekl. A teďka přicházím do té části, kde já jsem nějakým způsobem toho Clickera chtěl z toho důvodu, protože mě zajímaly dvě věci. Já se věnuju poměrně dlouho už i sportovní střelbě, taktický, jo, prostě mě statický střelby moc nebaví.
A mě zajímalo, jestli s touhletou softkou, která je hodně podobná vnějškem setupu mýho ARK, jestli nějakým způsobem tím, že hraju soft, se můžu zlepšit v pořadí v losu. Jestli ten clicker mi v podstatě nějak pomůže. A jasně, teďka spousta z vás řekne, tak si směl koupit prostě plynový ARK. Co je realismu na tom, když si koupím plnový ARK a musím si na něj napojit hadici, abych s tím mohl v zimě hrát. To prostě ne. Každý soudný normální člověk má AEGčko, se kterým může hrát celoročně a maximálně si tady prostě vezme na tu akci 2 baterky a hotovo. Jo, takže tolik k tomuhle bludu. Zpátky k tomu průzkumu. Já jsem se v průběhu roku, co jsem toho clickera měl, účastnil několika závodů a snažil jsem se nějakým způsobem dávat pozor na to, co dělám jinak. A první věc, kterou jsem zjistil, je to, že když si tady schováme konektor, u ostrýho ARK jsem podvědomě dělal to, že jsem při namáčknutí spouště si tu pušku trošku víc opřel o rameno. Jasně, hele, si tam teďka na to kouká nějaký instruktor Zero, který říká, že je to špatně, je mi to jedno. Jo, ale mně tady jde o ten zajímavý poznatek, kterým je to, že ve chvíli, já jsem ucítil na té spoušti i u té airsoftky ten odpor, tak jsem přesně začal podvědomě dělat úplně to samé, co jsem dělal u toho ostrýho ARka. Což je na jednu stranu super věc, protože dřív jsem to nedělal a pak mi to blbnulo, když jsem měl nějaký ostrý střelby a najednou jsem zjistil, že to v podstatě už dělám automaticky, jo. Když si zamířím, navážu si spoušť, trošku si spevním to rameno a hotovo, boom, střílím. Takže to je takový první zajímavý poznatek. Další zajímavostí je to, že se mi zrychlila střelba na jednotlivky, zrychlená nebo rapidní. V jednoduchosti, co to je, jdu dynamicky, mířím na cíl a rychle mačkám semi, což teďka v podstatě vám tady můžu pustit nějakou ukázku. Dřív jsem to takhle rychlý neměl. Když to srovnám s březnovými závodama losu a s těma závodama, co jsem měl teďka v listopadu, tak je to určitě 100% rychlejší a to používám rukavice skoro furt. Čili že nějaký zlepšení i tady díky tomu klikru je. Co jsem to tak nějak vysledoval, tak nejspíš je to především díky tomu, že si zalícu, zmáčknu spoušť, tak stejně jako ty softky díky tomu klikru, tak u toho ostrýho ARka si v podstatě podvědomě tím prstem hledám už ten reset, kdy to můžu zmáčknout znova. Což je taky docela jako super věc. No a co se týká přesnosti střelby, to už je individuálně na tréninku a tady porovnávat airsoft s ostrýma kvérama nedává smysl. Tohle, když zmáčnete, tak v podstatě zpětný ráz je 0. A i kdybych měl v ruce plnový ARko na propylen a zmáčknul jsem to, tak ten blowback je takovej, že můžu takhle držet v jedné ruce a i tak se trefím. V podstatě já jsem ti chtěl dokázat to, že airsoft může sloužit k nějakému přenesení dovedností do světa ostrých kvérů. A ten clicker v podstatě tomu hodně pomáhá. Jasně, když máte nějaký loadout, tak si zvyknete svalově, že tady taháte zásobníky, ale to nejdůležitější je tohle. V podstatě teďka bych se chtěl dostat do té části, která je zajímavá spíš pro ty lidi z toho světa ostrých zbraní, který tomu airsoftu jako moc neholdujou, nebo jim to přijde prostě jako nějaká kokotina, kde si děti hrajou asi po sobě v lese plást. Já si myslím, že airsoft bych v tomhle ohledu absolutně nepodceňoval, protože který sport vám dá tu možnost si vyzkoušet váš loadout a nějakou manipulaci se zbraní proti živým pohybujícím se terčům. Nevím o žádném jiném sportu a jestli jako chcete po sobě někde v baráku střílet tak policajti FXem, tak chci vědět, jak to dlouho finančně unesete. Jo, což taky jsem zkoušel, je to prdel, ale ne na dlouho. Takže za mě rozhodně airsoft nějakým způsobem jako nepodceňovat.
Já doufám, že se vám první nějaký osobnější video od mluvící 95 líbilo. Vím, že ty videa nevycházejí tak často, jak bych chtěl. Problém je v tom tradičně, že servis je prostě narvaný úplně na maximum. Pro nějaký zájemce o servis bych chtěl jenom apelovat na to, abyste nepodceňovali to, když tam nějaký volný místo je, protože pak se na vás prostě nedostane. Speciálně teďka v zimě se snažím v podstatě oddělat nejvíc nějakých oprav nebo údržeb. Upgrade tam nechávám na minimum, protože mi přijde trošku jako kontraproduktivní, abyste si v zimě nechali udělat upgrade a potom jste na jaře zjistili, že to nefunguje. Jo, protože ty teploty mají na ty softky taky nějakým způsobem vliv. Co se týká nějakých plánů do budoucna, připravuju tam s kolegou pro vás jedno hodně zajímavý video, který podle mě bude zajímat i spoustu lidí mimo Airsoft. Uvidíme, co ještě přijde. Já vám děkuju, že jste se dívali a přeju vám šťastný a veselý, aby se vám dařilo. Je to takový vánoční video a určitě se někdy příště uvidíme. Čau. Speciálně ty nepřiznáváš a máš od rána keci!